Spány! Nazdar, Minecrafte! Páni, koukejte na mě, jsem opravdu čtverák! Hej, kdo pak jsi? Jsem Steve. Nevykladej si to špatně, ale vypadáš, jako kdybys byl v kvádru! To se povedlo, to slyším poprvé. Jsem tady novej, provedl bys mě okolo bloku! Fakt dobrý, 3 slovní hříčky o čtverci v 10 sekundách. Ty seš určitě grífr. Grífr? V otravování mám grif! Já odsud mizím. Počkej, povalím s tebou! Proč za mnou furt chodíš? Nevím, proč mlátíš ten strom? Těžím dřevo, budu moc rád, když se tu přestaneš ochomejtat a pomůžeš mi. To bych rád, ale nemám ruce, ani paže, ani nohy. Ty seš ale blbeček. Nejsem žádný blbeček, ale čtvereček. Tak vidím, ty mi s tím nepomůžeš, co? Pomoc těžbou, jedině řežbou, smíchy. Podívej, já nevím, co za nebezpečí ti hrozí. Každopádně tohle je Minecraft a tady musíš před západem slunce natěžit dřevo, nasekat ho, udělat prkna, vyrobit pong, nářadí, opracovat kamení a vyrobit si dům, jinak tě creepři sežerou zaživa. Creepers, kukadla jak šlitr, Jeepers, creepers, oči jako raj. Co to, komu to zpíváš? Tehle ovci má fakt divný oči. Fakt divný oči. Ty jsi opravdu otravný. Marná snaha, grífre. Chudák Steve má problémy s ovládáním, měl by si vyhradit pár bloků s psychologem. Uf. Stihl jsem to dostavit ještě před soumrakem. Trošku mě štve, že jsem tomu oranžovému týpkovi nepomohl. No nic, respawne se a poučí. Ještě si v kuchyni udělám nějakou sváču, než si půjdu lehnout a... Cože? Čau, Steve! Co děláš proboha v mým domě? Hej, Steve, hej! Co? Ty nerad kuchyň, chceš znát po mně ranč? Ranč? Jo, je nás trochu víc, no. Já sice nejsem... Čveruška! Doufám, že nevadí, že jsem přivedl pár kámoš... Jo, díky moc, Steváku! Vypadám úplně jako kostkový cukr, to je bezvá! Fakt si ceníme, že jsi nás zachránil před těmi rabiáty. Před rabiáty? A co jste jako vy? Hej, Steve, hej, Steve! Nezajímá mě to, grífre, ty i tví kamarádi musíte zmizet. Steve, hej! Říkám, že mě to nezajímá. Každý centimetr tohodle domu jsem postavil sám. Položil každou cihlu, obložil všechno dřevem. Jak jste se sem vlastně dostali, když nemáte ruce? Dveře byly odemčeny. Hej, Steve! Co? Creepři! Tyjo! Oni Steve rozeberou na kostičky! Nemůže mít, prosím vás, postavit něco drsňáckýho? Nekaž to, čtveruško! Hej, lidi! Pomerančový SMS vyzvánění je na světě! Tak si nás nezapomeňte stáhnout, ale je do telefonu.